Takže mi tvrdíte, že jste tu ovarovou hlavu 25. v noci nesežral? Ani ten kotel škvarků a mísu koblih? Tak to je přesně to, čemu jsem se chtěl vyhnout. Doktore, nasadíme dlouhý cukr? OK. Dlouhý cukr odpovídá průměrné hodnotě krevního cukru za poslední 3 měsíce. Lékař proto lehce rozpozná, jak pacient s cukrovkou dodržuje životosprávu a neobalamutí ho 3 dny přísné diety těsně před kontrolou. Má to čistý. Fakt nekecá. Opravdu. Jako lilie.